budu sbírat to trofej a budu jako prostrovat, kámo. A nechám si tady kuto. Tak jo. A to je to dobrý nápad. Já sbírat tohle hovno. Ne, to... Čaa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 a
Já mám taky kanál, má tam 100 subs. Ne? A sedu tam máme... Ne, a, no, a sedu tam máme video. Kde? Když jsme natáčeli Minecraft, ty nepamatuješ? A jo! A to je ten, jak tam jak jsme si udělali oba dva? Ne. Jak tam jsme oba dva? Jiný. Ty jsi udělal jiný. Ne, já už mám dlouho, kam. Já na to měl video z 1000 views. Jak jsme hráli to CSko na tom mobilu? Ne. Minecraft. No? Ne, kámo, já myslím no? ten jítr jen to. Ne, to ne. Hej, den. Pojď. A nebo ty chceš jít po kolí. Ale kámo, Ero. No, to už máš rovné zmole. Co, tam to? Je to tyto, vole. No, vole. Dáš mi to do baťohu do té velké kapsy? Kámo, ty si to fakt bereš? Jo, to natáčím. Ty si natáčím, ty debil. Aha, tak můžem natáčet a dávat to Erovi, no. A nebo ke mně, já nový to mám... kanál, trapnej. Je tam asi trapnej. Trapnej. Kam já tam měl video fakt 1000 views. Hm? Takže no kapa. Ve 2.16. Tak ty pičo, nemůžem to stříhat. No asi. Hodně štěstí, já nestříhám, debilové, haha. Hej, pojďte do toho lesa, ne? Našel lese, ne? Vy chcete do toho lesa. Ty jo, kámo, tady ten kámen pěkný. Na kraj, vole. Vy chcete na kraj? Jdeme na kraj toho lesa, tohle je dobré. Mně to nevypadá nic, že to je jenom kámen, ale čumato. A jo, no. Právě tak. Je to hustý. Do velký kapse? Jo. Ty vedi, ty už to máš plný. Kámo, tak jo, podr. Nevím, třeba na ten kraj prostě takhle. Drž. A nepíš. Nebrusíš do držku. No to tady, já ti ho neropáka. Ne. Please. Ne. Ne. Kámo, chápeš, že já ještě nevím, jestli bude můj tenhle. Já se ještě rozhoduju. A já bych se mu to prostě bude natáčet. Až bude můj a budu ho mít deal, tak... Musíš to držet, tak asi dál to biče, jak mi to je. To točí na kameru. Ty pičo, kámo. Ty kurva. Hej, co to je za cestu? Mury. Ne, já si kámo. Hej, natáčíš to víc, jak jdeš dopředu. Když budeš kameraman, tak musíš natáčet dopředu. Ne takhle dopředu. Nemusí. Ne, 100 000 lajků a skočím do kopce. Jsme v plásích a jsme debilové, jo! Kokot. A kam jdem? Do lesa chcete? Vy chcete do lesa? Kámo, what the fuck? Tady se chodíte. Hej, proč jsme chodíme? Já nevím. Jsme takový retardní, bro. Tady máte parníkovou chaloupku. Ne, asi. Kámo, dáme parníková chaloupka. Kámo, natáči to. Hej, jdem tam. Tatíka, to vole. Hej, někdo říkal, že pojedeme... Eda. Hej, jdem tam! Hej, pojďte! Hej, pojďte, jdem tam! No jasný! Tam bude Slenderman. Tady jednu jdem tam. Tam bude Slenderman. Wow. And that's a good deal! Kámo, tam už nejdem. Jdem tam. Já jdeme do černu lesa, víte, do černu. Jo, jdem. Jo, haha. Fakt. Tady vůbec nejsou kameny. Já byl hlavní místo. Teď nejme se tak těch kýrpů, máte na těch kýrpů. Já byl prdel, já prostě kameny, když se vypadají, jak prdel, máš tam díro, říká se mu dělalo prdel. Ha, a to si můžeš hlas. Ha, ha. Můžu tam sloučit prst.
Tak to je hodně divný, vole. Ale hej, tak jdem tam, kam to je mega černo, jdem tam. Tam je Slenderman, kámo. No tak tam jdem. Ricky, a ty, hej, hoši, kam jsme ty vytvíš, ty vole. Oh! To není tak, kámo, tady je Slenderman. Pozor, veverka! Oh, shit. Kámo, tam je veverka, která je to veverka? Já nevím. Tak jdem tam. Klasek, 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 který se zahýbe, rychle, prej. Ty vole. Kámo, tam je klasek, který je levituje. Fakt? Ty krásou, to je větev! Kámo, ale jo, to je větev! Kámo, ty vole, kámo, my jsme jít sundat. Rychlo pryč. Jdem tam, ne, mi se moc nechce. Kámo, že jo, já jsem taky posáhla. Jdem zpátky. Prozkoumavačka! No, jdem do prdela. Kam jdej zase, bro? Jdem se, že už jdem pryč. Už to zakolik má 10 minut zmrdí. Už to má zakolik 10 minut. Zase jíme to 9.59, ne, 10.00, haha. Kam to je, tady v pavuku? Hej, kolik je tu pavuku, bro? A jo, kámo. Hej, to je tam tohle. A víš to? Černý. Kámo, víš to, vole? Tam je kočka. Jo, ale že jo. Čo by to nebylo jako? To je větev. To je tam. Tam. Hej kámo, já už tam nechci. Já už mám na sobě husí kůži, bro. Takže no kapa. No kapa, ty vole, když jsem tady nikdy nebyla. Ne, asi. Vypadá to jak... Musíš ten záběr dělat tak, aby nechci vidět. Mě to baví. Ty vole, kamu? Ty máš ten hal. Tady máš ten ten. Man. Wow. Já máš ten hlavně, co na tom? Kámo, hej, jdem. Hej, Edo, přilez to po něm. Kámo, no. Ty mi říká, že... Ne, to není on. Hej, přilez to, Edo, kámo. Dělej. Kde? Ahoj. Lol. Ahoj, gambin. Hej, Edo, pojď, to přelezeš. Hej, jdem všichni. To je namalovaný kámen. Hej, jdem všichni. Ten jdem. Běž, vole. Ježíš, ty jsi gej. Hej, vidíš to, vole. Kámo, jsi tam nešel, vole. Podrž to. Hej, vidíš, podrž to, já tam jdu. Ne, kámo, ty vole, ne. Kam to, ty máš tam? Hej. Tam hodí. Hej. Já tam ne. Já tam jdu. Ani jedno. Podrž to. Kámo, máš tam. Vole, to jakože creepy, jak se to tady kinkla. Že jo, vole, klinkla se tak koukat. Když spadneš, tak vole, se ti zapíchnou do ty mrky do brycha. Kámo, ty vole, nedotýkej se, kámo, to se nad sebe. Kámo, se kej, tam, tam jdeš, má, máš jamu, vole. Jo, jsem brzy. Máš jamu, vole. To je tvůj kotek? Jo, to je vole. To nedal. Kámo, a ty to schodí k něčím. Hej. Ne, bacha. Ero, jdi pryč. Kámo. Jdi za mě. Dal jsem to! Vem ten batě. Vem ten batě. Vem ten batě. Vem ten batě. A jdi s ním pryč. Pytle, kámo, to je jenom moje. Kámo. Ty to ulomí? To je easy. No to je sušnili takový. Je, protože já to schodím, když na tom budu. Ty vole, tam, a tam nechoď, tam Ero, jdi ještě dál. Má to vypadá, že to bude vypadat tam k tobě. Hej, proč si do toho mrdně, vole? Já vím, že to spadne, ale na mě. Kupni, máte nahoru, tyhle bacha. Když to skopni, vole. Pryč, kámo, jdíte. Kámo, to prostě do toho, kámo, kopni, vole. Ne, já jsem pryč. Kámo, vole. Ty pičo, vole. To je poser, vole. Ty pičo. Kámo, jdi do piči, vole. Nevede, vole. Já do té kopni, bacha, ne. Kámo, vole, hej, jdi na stranu, ty debile. Já rodí do piče, chápeš, že to... Já to tam kopnu. Víš, že to může spadnout na tebe? Jo, mezi ty stromy jdi, vole, aby to nespadlo na tebe. To je dobrý nápad. Kámo, to kejve, to drží jako kot, vole. Co to je, vole? Tady tahá David. Kámo, jak to kinkla? Cože? To je to ten strom, kámo. Ty kámo, na
Spider-Man. Ale to jo. Drží nějaký kořeny, vole. Jo. Dej mi prostě zatáhni. Zatáhni, vole. Když já toto zatahávám, tak... No jasně. Nejde, vole, chápeš to? Tak udělej ještě. Čemo. No? Až to spadne, tak se schovejte za stromy, jo? Má. Schovejte se za stromy. Jo, počkej, vole, natáčete. Hej, počkej, vole. No, vole. A počkej, zbapa, vole. Počkejte. Kámo? Ty vole, ty nás mě trefil, vole. Počkej. Hej, počkej, dej mi, podrž to, já to jdu schodit. Neschodíš. Když to neschodíme, tak to neschodíš ty, no. Kámo, musím, že se nás úplně. Ale víš, že to může spadnout na tebe, když tam budeš lézt takhle. Podrž jak píčus. Jo, vole. No tak vole, tak tam neléz. Ne, asi vole. Ej, já vidím, kam, pojďte, já jdu dolů. Jdu. Počkej, já musím drbět dál. Kámo, prostě to vezmi a co? Ne, jdi dolů právě, jdi dolů, koukej. Kámo, ne. Jdi dolů. Ne, to právě ne, koukej, podej mi to. Podej mi to a skoč dolů. To... No, tak ty jsi dobrý píču. Pust to, koukej. No, ty vole. Podrž to. Podrž to. Napáči, vole. Napáči, vole. Napáči to. Mě se žádná mrtka neobrání. Kámo, to je drž jak kokot, vole. Hej, víte, jaký to je prostě stromeček, vole. Kámo, na to, že to je takový... Já si zkusím lehnout a pustíte si to odmrští. Kámo, jo. Ale bacha, vole. Ach, kámo. Pim. Ne. Kámo, už to skoro je. Jsi kámo, jo, to je úplně na nějaký krajičku, vole. Zmrr, mi se neobráníš. Kámo, lidi, to je nejzábavnější video všech dob. Okej, okay. Sponsor videa. Reklama. Reklama, když já to něco dělám, vole. Zmrt. Kámo, ty pičo. Víte to, vole? Kámo. Ty pičo. To půjde. To je maličko, kámo. Hej, zkusíme to oba dva. Já bych viděl, že to... Hej, no, Dej mi to. Ty jsi viděl, že já jsem tam vtávala nic. Dej mi to! A ty to vezmeš. Spadne to na tebe, vole. Vůbec to, že skočíš. Kámo. Víš to? Bude na tom větší váha. To právě nevíde. Kámo, nejdej to. A ty skočíš a co uděláš teď? Nic, vole. No ty nemáš pomoc, debile. A ty vidíš, že jsem to natáhnul až tam do prdele. No tak to vtáhnu. Pičo, já to radši bryš, vole. Já se co bojím. Já to natáhnu až sem dozadu a nic se dostala. Tak mi oba dva, vole. A mrdni to prostě to, takhle mrdni, vole. A tak co jsem dělal, ty pičo? Kámo, já to zkusím. Kámo, jo. Kámo, vole. Ne, já už vidím na to. To je dnešní video, musíme tohle zlomit. A tady to je konec dílu a za týden se uvidíme zase. Báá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 á